Hej, byl rychlejší mlač. Z Lamara bys to měl dřív. Chlapi, běžte za síť. Běžte za síť. Hovorany vedou, myslím. Oni mohou ještě nášup, ještě jeden klobásek navíc. Dobrej, dobrej. Jaro, jak ty to tam dáváš, ty do té liney furt? Máme nový hřiště, musíme trénovat, no. Co to projevuje? Hezky. Dobře. Jaro, na hlavu se nas. Dobře. Zas přes nohu, Jirko. Já ti tu nohu utrhnu a dám tím na druhou stranu, jo? Přes nohu se nemá hrát, no. Out!